Když se ale Vatikán postaví za Rodos, Osmané se ani neopováží přiblížit se. Sultán Sulejman je ku podivu mnohem rozumnější a odvážnější, než jsem si původně myslel. Vyzná se v obchodování, ale zároveň s ním umí vést i války. A navíc dokáže dělat politiku. Odpusťte mi, vaše svatosti. Podepsali jste snad s Osmany nové obchodní smlouvy? Otevřeli vám své východní přístavy? Ale jistě. Snažíme se s Osmany budovat velice silné obchodní vztahy. Ale v případě, že by na váš ostrov sultán se svými vojsky zaútočil, tak nezůstaneme zticha. Nezůstanete zticha? Rozumím.